Hele, přední noha prokruzá. A tohle co máš mít v rameni, takhle celý. Takhle? No. Sem, jo? Jo. Rozhodně lepší, než tam předtím měla si ten roh. Přední nohu by si mě, obě nohy by si mít a mít ramena dopředu. Se tolik nekopá, teď se můžeš odjistit. Tohle to je tady k čemu? Já si, já bych. Opět, když jde nahoru, ale to je nejvící. A tam je pohledný. Když ležíš, takhle se děje. Ta optika je úplně nahoru. Ten nedá pořádně se řídit. Už na první pohled je shaderem. No to... To není, ale... Teď můžeš rychle jít za sebou klidně. Slušně. Konec. Zajistit? Hele, víš, co je asi největší?